Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jsme na statku Miroslav s Kamilem Poulem a vrátili jsme se sem po měsíci, je to zhruba něco přes měsíc. A ty jsi tady měl tenkrát ukrutný sucho, to bylo hodně ošklivý. A teď už něco napršelo a vypadá to, že se ty porosty začínají vystavit na nohy. Od té doby, co jste tady byli, tak tady bylo 50 mm v květnu na jeden zásah a vlastně od té doby každý druhý, třetí den po 5, 4, 5, 7 mm. Takže teď je tady vlastně 90 mm. Plus minus od té naší návštěvy 90 mm. Stojíme tady znova v odrůdě Viriato, kterou jsme před měsícem natáčeli. Byli jsme se podívat i v tom horším porostu na té horší půdě. Vložíme fotky, budou vidět. Jo, je to pořád tragédie. Chtěli jsme vidět, jak ten porost jakoby to dotáhlo těma srážkama. Bude tam zajímavá HTZ-ka, zrno se naplňuje, ale ten porost určitě to jako nezachrání. Ne. Ale jestli prvé jsme si mysleli, že by tam mohly být 2 tuny, tak teď možná nechceme do videa úplně, ale možná tam hrajeme o 4, že jo, tou vodou, která tam přišla. HTZ-kou. No, tak. Tady ten porost vypadá, že opravdu na poslední chvíli ta voda ho potkala a že z té hmoty vlastně ještě bylo co udělat, tady byly, což je hrozně důležitý. Tady byly ještě srážky včas, tenhle porost bude bez problému. A jednoznačně Česká republika se začíná stávat velmi suchou zemí. Tady váš statek a Jižní Morava jsou toho příkladem a je potřeba vybírat dobrou genetiku, pracovat s tím na podzim a prostě pracovat s tím i v průběhu sezony. Možná měnit postupy zakládání porostu, hledat ty nové cestičky, které tady máme. Co nejvíc, prostě šetřit vodu. Určitě. Určitě. A my tu máme nějakou historii, ty vlastně, my jsme tady začínali před 2 rokama už, takže tohle už je třetí rok. Spolupráce a kdybych to měl sumarizovat jenom ve zkratce. Vždycky veškerý zásah, co se týká vašich přípravků nebo firmy Energen, tak byl pozitivní. Ať se to vlastně týkalo toho prvního roku, kdy tam přišla voda až 15. května a bylo to prakticky už těsný. No, už to bylo prostě za hranicí to únosnosti, tak tam, což je i dokumentovaný ve videu, tak tam byl rozdíl 2 tuny. Při tehdejších nákladech 2000 na hektar, který se zvýšili prakticky zanedbatelně. A to byl extrémní rok, to bylo zase, to jaro prostě bylo k ničemu. Loňský rok... To když řekneme, promiň, že tě do toho skočím, jenom nárůst 2 tuny a bylo to kontrola kolik versus jako navýšení, ať máme jenom představu, to bylo, jestli se nepletu, 4 versus 6. 4 versus 6, když to jako schrnu, že jo? Jo, jak říkáš, extrémní rok, extrémní rok. Dá se říct na mizerný, na ty hranici těch mizerných půd. Ano. Loňský rok, tam to bylo trošku něco jiného, protože to prakticky všechno stálo ve vodě, byla voda, tady bylo nějaké 650 mm, což my jsme zvyklí na... Takže ty rostliny využívaly genetiky trošku. Tam prostě, my jsme zvyklí 450 blbě rozložených srážek a v loni prostě byl super rok. Takže, ale i přesto, že to všechno šlo jak po drátkách, tak s vašima přípravkama jsem docílil v průměru o navýšení o nějaký 0,5 tuny. Což ukazuje to, že prostě čím větší problém na tom poli je, tím přípravky prostě firmy Energie fungují. Ale rozdíl zase, jak jsem prvé říkal, bylo ze 4 na 6 tun, tak loni to bylo z 8,5 na 9, jestli se nepletu, že jo? Takže čísla byly úplně jiný a navýšení bylo jakoby o to menší, ale přesto dávalo velice zajímavý ekonomický jako čísla. Dávalo to všechno smysl, i když to všechno šlo samo, tak to na těch porostách bylo vidět a dávalo to všechno smysl. A je to i o tom, že řekněme, je tady nějaká celková technologie, která dneska už bych řekl, že není přepálená ekonomicky, že si myslím, že jsou tam i věci, které souvisí s našimi přípravkama, mimokořenová výživa, strategie základní výživy a tak dále, o kterých se domlouváte s Petrem. A to si myslím, že je jeden z důvodů, aby jsme tady nehovořili jenom o Energenech, ale má to i jako širší souvislost. Ano, tady to je vlastně celý začátek tohohle je co nejmenší zpracování půdy. Ano. Prostě i když na úkor určitě nějakému zakořenování, ale bohužel je to tak, jak to je.
Další věc je tady, že výsevek, já jsem začínal veškerý ty pšenice po řepkách 2,5 milionu, pak jsem šel vejš. No a co se týká přípravků Energen, tak jak říkáš, tady to prostě přepálený není, tady je to postavené na full humu, je to postavené na 3Dčku. A jsou tady konkrétní variátor. Ano, a jsou tady ty, jak Jarda o tom mluví, jsou tady ty mosty těch mikroprvků. Vlastně několik listových aplikací výživových. Ale konkrétně třeba v tomhle variátu, ve kterém stojíme letos, nebyly žádný auxiny ani co se týče apikálu, ani aktivátorů. Nebylo potřeba, protože nebylo hustý. Ten výsevek byl 2,5 milionu. Jo, jo. Takže řekněme, že každý rok ta technologie byla odlišná a nastavovala se na ten daný rok, na ten průběh ročníku, na ten porost jako konkrétní. My se učíme tady vlastně tu lokalitu, ty se trošku učíš s našima přípravkama a v podstatě jsme na cestě. Ale ať si každý, kdo chce, co říká, prostě to funguje. Prostě to funguje. Je to vlastně podložený dvěma lety extrémem a extrémem vlastně opačným, a letošní rok i tak to vypadá, že prostě opět to prostě ukáže, že to prostě funguje. Čísla uvidíme asi tak za měsíc tady. Zase máš tady ten blok rozdělený na tři parcely. Jedna parcela je touhle technologií a dvě parcely kontrolní jsou bez toho. Z obou stran je kontrola. Jo. Jasně. A říkal jsi, že majitelé to poměrně zajímavě hlídají, že ty čísla prostě chtějí vidět, aby byly přesný a nevymyšlený. Rok, bych to chtěl vidět, kdyby byl majitel. Jako loňský rok byl extrém, jako tady 9,25 prostě není samozřejmost, to bohužel. To Jasně. A ten rok předtím rozdíl dvě tuny taky není prostě nic zanedbatelného, takže podle toho si to taky hlídají a já jsem za to i rád, protože ono určitě, tak jako i my chceme, aby to mělo nějaký smysl a ne, aby se používaly ty přípravky bez toho, aby to mělo nějaký smysl. Přesně, jo, takže říkal jsi, že se moc těšíš na sklizeň, my tě přejeme, ať ti co nejlíp dopadne ta sklizeň. Děkuju. A budeme se... Ať ti do ní neprší už. Ať to dojede tak nějak jako s pár kapkama deště, který to ještě potřebuje. Já běžných potřebuji sucho. Já vím. Vrátit se do toho sucha a mít sucho ten měsíc a půl a potom opět vodu. A budeme se těšit na ty čísla, které nám teda zavoláš. Určitě. Takže zdravíme z Jižní Moravy. Mějte se. Naschledanou.